Pokladny Avis. Nové technologie k tradicím. Tak dobrý den, já vás vítám. Dnes si představíme jeden z modulů, který umí pokladní systém Avis pro restaurace, bary či obchody. Ukážeme si konkrétně modul zákazníci, což je vědnostní systém, funguje na principu vytvoření určitých kartiček, zákaznických kartiček s libovolným potiskem, většinou tam bývá magnetický proužek a k tomu 4 magnetických proužků. Nacházíme se v části Office, je to manažerská část pokladního systému, kde vlastně mám tady databáze vlastních klientů, jakýkoliv z nich si můžu rozkliknout nebo si vytvořit novýho. Míním tady detail konkrétního zákazníka, jeho jméno, datum narození, jak je vidět, tady si všechno můžu editovat, dát několik telefonů, několik adres a nastavit mu určitý výhody. Buď tam bude načítání bonusů, prodej do debetu, nebo nabíjení kreditů, či samostatná sleva jako taková. Vlastně si kliknu na zákaznickou kartu, klientovi dám konkrétní kartu, ta nese nějaké číslo. Tady nastavím 10% slevu například. A tady mám 3% načítání bonusů z útraty. V tuto chvíli je zákazník uložen s konkrétním číslem té své zákaznické karty. Když půjdu do části kasa, což je ta uživatelská část, a vlastně mi přijde zákazník do restaurace s tou kartičkou, buď si ho vyvolám, že projedu tu kartu, pokud tu kartu mi samozřejmě nepřekládá hned před příchodu, takže si dám tady možnost dát zákazníci, kde mám všechny ty svý zákazníky, mohu je vyhledávat podle jména, karty nebo mobilního čísla. Jednoho z nich si vyberu, dám založit nový účet. V tu chvíli se mi nabízí okýnko, kde vidím jeho útratu v minulosti a možnost vytvoření účtu. Na minulost stisknu pouze OK a mám vlastně vytvořený účet s jejím jménem. Teď si už tady dává určitý produkty. Vyjíždíme vlastně bony v kuchyni, bony na baru, když chci zaplatit, otevřu si její stůl, dám zaplatit, že bude platit zákaznickou kartou. Projedu její kartičku, OK. A v tuhle chvíli vlastně systém dává slevu 10% a načítá tady 3% z té útraty. Když je účtenka, na účtence je její jméno, ta útrata, plus tam je kolik kreditů v tuhle chvíli získala, kolik jich má celkem, jakou slevu dostala. Samozřejmě tu slevu, ta se vztahuje pouze na položky, u kterých je sleva povolená. V žádném případě se nesleví úplně všechno. Vy si můžete vybrat, kde se sleva povolí a kde ne. Máte třeba cigarety, kde není žádná marže a proto tam sleva bude zakázaná, abyste neprodávali věci pod cenou. Takže tolik asi na úvod tady toho modulu. Myslím si, že motivace zákazníků v dnešní době je velmi důležitá. Tady ten modul vám určitě jedině prospěje. Děkuji za pozornost. Pokladny Avis. Nové technologie k tradicím.